Šárka nějaká je tady. Ale to bude Radek. Bude kámo Radek. Hledám kluka. Kámo, hledám kluka. Pavle, máme tu problém. Je tady holka. Hledá kluka. Nějaká náhodnička. Znáš jí? Je hodná. Jo, tak sválně, pokud přijde do našeho bytu, tak je to Radek, protože... Jo, tak už jde proti mně, kámo. Jde proti mně, zabil Šárka, takže je to Radek. Upozorňuju tě, jo, je to Radek. Je to Radek. Zabil mě, Už ji vidím, Šárku. Pojď ji zabít, dělej, už ji hodně Ender, kámo. Hehehe, Edo Enderna, kámo. Do prchy, prosím, pojď mi pomoct. Takže ty seš u Let's Voxelcraft. Hej, pojď tam, pojď na mc.voxelcraft, pojď tam. Halo, kam mám jít? Dobrý, ale na jaký mám mít server? Minecraft server, Bastcraft. Nebo na kam? To jsme ještě nevěděli. A tam je Šárka. Tam je Radek, tam já nejdu. Za Radkem fakt nepůjdu. A kam mám jít? Za Radkem mám jít? Tak si dám. Kam mám jít? Tady to? Co mám dělat? Na to, že nám tady ukradli truhly, všechno nám tady vzali. To je docela prdel. A co chceš tady? Ale Šárka je Pavel. Teda Pavel. Já tam pak přijdu. Odběry des. Cože? Kdo? Aha, no.
Sakra, a zacapil, proč? Máme tu problém, kámo. Teď mi Azachia napsala na Skype, poslouchej, teď mi Azachia mi napsala na Skype, víš, co mi napsal? Víš, co mi napsal? Pokud mě Šárka bude dál zabíjet, vymažu server navždy. Rozmyslete si to. Jo, a ještě napsal pravidla. Kde jsou pravidla? No to jsme v háji. Jestli to Azachia... Co mám napsat? Radek. Jo, počkej, já mu to napíšu. Radek zničil. Prej, to vím, ale i tak, akorát vám ničí server. Ten server je na nic.